Shut up and sit down. Thank you.
počkej, Pavle, nervy to. Jsi ale co? To pičina. No zrovna se mi promáčka ta. Otáčel už? Ne, tady mi odjela prdel. Je to asi úplně jedno. Jsme tady! Hurá, hurá! Tak je to úplně jedno. Aspoň budeš mít chvilku teplo. No. Už tě vidím, jak tam suješ. Ty volá, já to jsem. Najel před ním kolem na tu trávu, viď? Ne? Já se běždím rukavice. Zbytečný.
Já bych řekl, že jsme dobrý, co jsme vyjeli nahoru za sračky. A nesvítíš, ale pak když se dívám, tak nejsi vidět. Aha. Vymázli, že to.